Máme před sebou blok informací z radnice a na začátku dáváme prostor vašim dotazům. Proto připomínám e-mailovou adresu studio@ktk.cz, kam můžete navíc posílat své náměty a připomínky k dění v našem městě a pomůžete nám tak vytvářet naše zpravodajství. Cituji první dotaz. Jak je to s mateřskou školou Polárka, co se týká letních prázdnin? Po celé léto má být školka zavřená a děti, které ji navštěvují, prý nemají mít možnost být umístěny do jiného školského zařízení v našem městě. Mateřská školka Polárka nebude zavřena celé léto, zavřena bude od 15. července do 16. srpna. Rada města projednala termíny uzavírání jednotlivých školek a po celou dobu prázdnin bude minimálně jedna nebo více školek otevřených v určitou dobu. Takže pokud má žadatelka nebo žadatel zájem umístit dítě po dobu zavření této školky v jiné školce, může se s tím obrátit na vedoucí učitelku nebo na ředitele základní a mateřské školy na ulici 17. listopadu. A další divák by rád věděl, kolik stál úklid sněhové kalamity z počátku dubna. Tak letošní zima opravdu byla aprílová, protože normální zimní období končí 31. března podle zimního plánu údržby a letos 1. dubna vlastně na aprílové Velikonoce nasněžilo. Vzápětí byl sníh uklízen a znovu nasněžilo, takže jenom za ty 4 dny začátkem dubna bude městu fakturována částka za zimní údržbu za vyhrnutí sněhu ve výši 370 tisíc korun. Krajský úřad Moravskoslezského kraje podpořil ze svého rozpočtu projekt Kopřivnické radnice s názvem Aktualizace lesské naučné stezky. Lucie, na jaké úpravy se můžeme těšit a jak plánujete do projektu zapojit veřejnost? Hlavním výstupem projektu Aktualizace lesské naučné stezky má být nová podoba informačních tabulí, které jsou na této stezce rozmístěny a upozorňují na jednotlivá zastavení. Lesská naučná stezka, která propojuje 16 turisticky nejzajímavějších míst v Kopřivnici a okolí, vznikla již v roce 2001 a proto není divu, že tyto tabule jsou již zastaralé a neodpovídají současným trendům. Obrázky na nich jsou malé, většinou vybledlé, ztrácí se ve velkém množství textu a některé informace také již pozbyly platnosti. Cílem projektu je tento stav změnit a ty informační tabule obsahově i graficky zatraktivnit. Jednou z aktivit, která má pořízení nových informačních tabulí předcházet, je právě vyhlášená fotosoutěž, díky níž se do projektu mohou zapojit také diváci. Jejich úkolem je tvůrčím a originálním způsobem zachytit živé i neživé krásy Kopřivnice a okolí, přičemž ty nejzajímavější fotografie budou použity právě pro informační tabule lašské naučné stezky. Autoři 3 nejlepších fotografií v každé kategorii budou navíc odměněni pěknými dárky. Fotografie lze doručit osobně, poštou anebo e-mailem, a to do 16. června. Bližší informace jsou zveřejněny na internetových stránkách města Kopřivnice. Kromě nových tabulí čekají lašskou naučnou stezku také drobné změny trasy, které ji mají zpřehlednit, zjednodušit a mají do ní zahrnout také nedávno obnovenou Bezručovou vyhlídku. Slavnostní otevření aktualizované lašské naučné stezky a vyhlášení vítězů fotografické soutěže je plánováno na říjen letošního roku. Dále bych chtěla upozornit, že kromě fotografií mohou diváci zasílat také své tipy na cyklistické a pěší okruhy v okolí Kopřivnice, Příbora, Štramberka a Hukwald. Jde o aktivitu Lašské brány Beskyd, která připravuje nové propagační materiály, v nichž by měly být právě tyto okruhy pro procházky anebo cyklistické výjížďky vyznačeny. Kdo pošle nějaký zajímavý tip, může být v těchto materiálech uveden, anebo po něm dokonce může být okruh pojmenován. Své tipy na okruhy zasílejte do 15. 5. na adresu, která je uvedena rovněž na internetových stránkách města Kopřivnice. A v následujícím příspěvku nabízím krátký souhrn projednávaných bodů ze 16. zasedání zastupitelstva města. Pokud máte zájem sledovat celou diskuzi, můžete ještě v repríze v neděli 28. dubna od 14 hodin a o den později, tedy v pondělí od 19 hodin. V úvodu se zastupitelé vrátili ke změně územního plánu zabývající se využitím červeného kamene. V rámci této změny územního plánu se požaduje prověřit možnost vybudování lanové dráhy v lokalitě pod červeným kamenem mezi okrajem Louky u Koupaliště a vrcholem červeného kamene. Prověřit možnost vymezení nové sjezdové trati západně od lyžařské chaty s dojezdem k Louce u Koupaliště.
Já jsem v souvislosti s tím toho názoru, že je třeba jaksi jednou provždy to vyzkoušet, jestli to z hlediska toho životního prostředí, zájmu, natury a ostatních věcí je to území přijatelné pro takovouto formu využití. Takže doporučuji to zadání tak, jak je předloženo. V bodě zabývajícím se doobsazením členů do správní a dozorčí rady regionálního muzea v Kopřivnici nepřijali žádné usnesení. Následně schválili, že se nebudou finančně podílet na dalších ročnících dnů NATO. Mimo jiné schválili také smlouvu o poskytnutí úvěru za účelem projektu energetických opatření na základní škole doktorky Milady Horákové. A přijat byl i návrh obecně závazné vyhlášky o stanovení opatření k omezení propagace hraní některých loterií a jiných podobných her. Největší diskuzi si vyžádalo projednávání žádosti nájemců o prodej bytů v domě známém jako Hokejka. Kdyby zastupitelstvo rozhodlo o prodeji, to znamená, že musel by být zpracován znalecký posudek na odhad ceny, musela by být zpracována, vydiskutována na úrovni zastupitelstva pravidla pro prodej bytových domů, následně tato pravidla by byla projednána se žadateli a teprve potom by mohl být zveřejněn záměr prodeje už s konkrétními cenami a za jasně daných pravidel na úřední desce. Čili nejedná se o záležitost, která by byla možná dokončit v letošním roce, ale určitě je tam přesah i do roku 2014. Dostali jsme tady analýzu, my jsme měli na to analýzu chviličku, takže já z té analýzy si pamatuju akorát poslední dobrou větu, že dobrých 10% by mělo zůstat asi městu. To znamená, tím, že už dneska jsme po 9,8, tak by město byty prodávat nemělo. Paní Rysová sice říkala, že populace stárne a lidé budou mít méně peněz, ale já si zase myslím, že tyto rodiny, které se nyní, nebo tyto vchody, které se nyní rozhodly odkoupit si byty, se tímto právě chtějí zabezpečit na stáří. Takže nevidím v tom nic špatného a také si myslím, že jestliže toto může nastartovat taky potom výstavbu nového domova důchodců, tak jak všichni chceme, tak si myslím, že je to jedině dobře. Takže já budu hlasovat pro. Já bych chtěl odmítnout spekulaci, která tady byla řečena o financování domova důchodců ve vazbě na prodej dvou vchodů v Hokejce číslo 988 a 89. Je to nesmysl, to říkám otevřeně. Stejně tak, jako je, myslím si, trošku mimo hovořit o tom, že neschvalujeme prodej, ale jenom zařazení k prodeji. Jestliže schválíme zařazení k prodeji, tak spouštíme všechny činnosti, které souvisí prostě s přípravou toho prodeje. To je začátek. No tak, protože sedím s panem doktorem Kubošem ve stejném finančním výboru, tak se musím také ohradit, protože samozřejmě není nesmysl dávat to do souvislosti s financováním domova důchodců, protože domov důchodců je tak finančně nákladný, že město opravdu musí přemýšlet, kde peníze na tento domov vezme. O té opravě, která se chystá, my jsme právě na minulé radě, když jsme projednávali tento návrh a požadavek vlastně občanů Hokejky, tak jsme zastavili přípravu té akce, která by stála v podmínkách města 15 milionů korun. Na konci diskuze zastupitelé přijali žádost nájemců o prodej bytů. Po přestávce zastupitelé schválili poskytnutí finanční výpomoci základní škole Alšova, která získala dotaci na projekt Škola 21. století z programu Investice do rozvoje a vzdělávání.